jestli díváte na toto video. A vydal jsem se na 3denní výpravu na Palavské jezera, na číslo 6 jezero. Tak uvidíme, třeba se podaří nějaká ryba. Je docela chladno a nepadá to vůbec dobře. Tak první, máme tady prvního mohikána malýho, kolem 5 kilo na lososa s mrtvolou. Ze 105 metrů hlavice, tak třeba přijde ještě další. Potěšil, pěkná ryba.